Přistoupíme k bodu 30, to je tímně volba předsedy kontrolního. Počet členů jsme dělali před chvilkou, takže skutečně nyní jsme v bodu 30, volba předsedy kontrolního. Navrhuji, aby předsedou kontrolního výboru se stal Lukáš Majfr. Další návrhy spletá. Paní Ptáčkovou. Další návrhy. Ano. Já nemám návrh nikoliv, ale přesto bych ráda opět apelovala na naše kolegy zastupitele, aby jsme už jednou konečně po mnoha letech nastavili ty principy tak, jak mají být a svěřili kontrolní mechanizmy města opozice. Děkuji za váš apel. Já v bodě různé nebo diskuze se potom vyjádřím k tomu. Teď bych jako ne, nic se nevyjádřil. A vyjádřím se na závěr. Děkuji. Takže budeme hlasovat o protinávrhu nejprve. Kdo je pro to, aby předsedkyní kontrolního výboru zastupitelstva města se stala paní Ilona Ptáčková? Kdo je pro? 7. Kdo je proti? 6. Zdržel se? 2. Nyní přistoupíme k hlasování o návrhu, kdo je pro to, aby předsedou finančního výboru kontrolního výboru se stal Lukáš Reichl. Kdo je pro? 8. Kdo je proti? 6. 6. Kdo se zdržel? 1. Konstatuji, že předsedou kontrolního výboru se stal Lukáš Reichl.